V uplynulém roce se z velké části veškeré vzdělávání přesunulo ze školních lavic do domácího prostředí. Jak na to na začátku pandemie reagovala základní škola ve Tvrdnicích? Ze začátku jsme měli problémy, co se týká i sehnání třeba dezinfekčních prostředků, roušek a podobné věci, jo, takže to jsme se dostali do problému, tak jako všichni ostatní. Jinak, co se týká výuky, to pro nás samozřejmě bylo nové, jak pro všechny. Je? Bylo to prostě nové, takže jsme se s tím snažili poprat, jak to jenom šlo. A důležité pro nás bylo, že ty vládní nařízení, které přicházely vlastně pozdě, takže nemohli jsme reagovat i hned. Takže někteří rodiče potom se třeba zlobili na nás, že jim dáváme informace pozdě, ale bohužel museli jsme reagovat na to, jak nás vlastně ministerstvo informovalo, že nemohli reagovat na zprávy z médií nebo z Facebooku a podobně. Jak zmiňujete, na začátku ta situace byla velmi chaotická, je to nyní lepší? Je to, musím pochválit, je to opravdu lepší. Dřív se nám třeba stalo, že nám nějaké nařízení, které mělo platit od pondělí, přišlo v pátek ve 14 hodin vlastně datovou schránkou, což už pro informovanost i rodičů, i učitelů, že bylo velmi pozdě, ale teď opravdu se snaží s tím týdenním předstihem nás informovat, takže musím je pochválit, je to opravdu lepší. Jako hlavní informační kanál, jak pro děti, tak jejich rodiče, slouží program EduKid, neboli elektronická žákovská knížka. Škola má také vlastní webové stránky, kde mimo jiné zveřejňuje aktuality z ministerstva školství. Samozřejmostí pak je i školní Facebook. Online výuce se samozřejmě museli přizpůsobit nejen žáci, ale také učitelé. Máme tu učitelé mladší, učitelé starší, takže někteří samozřejmě s tou technikou měli určité problémy. Ale musím pochválit, musím je všechny moc pochválit. Opravdu máme tu i paní učitelku důchodkyni, která zvládá online hodinu úplně výborně. Takže začala jí s paní asistentkou. Máme tu totiž výborné asistentky, které se tady tomuto vlastně té online výuce věnují, s učiteli pomáhají jim, když potřebují, a pomohli paní učitelce, takže paní učitelka teď už z domu zvládá naprosto sama výuku online úplně perfektně. Takže opravdu záleží, jak který učitel, samozřejmě jak kdo používal předtím různé techniky, ale teď už musím všechny pochválit a všichni naprosto bez problému. Měli jste dostatek personálu? S personálem byl problém vždycky, když nás pustili do školy, protože nám dali nějaké omezení a my jsme ty omezení museli řešit. Největší problém byl vždycky s družinou, protože máme dvě vychovatelky a když nám vlastně, třeba i teďka máme prvňáky, dvě první třídy, jednu druhou třídu a tři družiny, ale dvě vychovatelky. Že? Takže jsme využili, nebo byl velmi ochotný pan učitel, který vlastně učí výtvarné výchovy a rodinné výchovy, čili má takové, dejme tomu, volnější předměty, takže byl ochotný nám tyto družiny třeba vést odpoledne, takže nám tím hodně pomohl. A problém samozřejmě je ještě v době, kdy nám někdo onemocní. Protože dopoledne probíhá normálně online výuka, čili všichni učitelé jsou zapřažení a když nám onemocní nějaký učitel, což se nám bohužel stalo, hned v lednu při nástupu do školy, tak jsme byli velice rádi, že nám vyšla vstříc zase paní důchodkyně jedna, která se nebála covidu navíc, že dneska důchodci se spíš snaží být doma, ale opravdu nám pomohla, takže já bych ještě jednou, jedná se o paní Prajkovou, takže paní Prajkové moc děkuju, že nám strašně moc pomohla. Distanční výuka je náročná nejen na přípravu, ale také na samotné vybavení. My jsme vlastně rodinám, které mají problémy s technikou, vyšli vstříc tím, že jim tu techniku nabízíme školní. V této fázi od ledna ji využilo asi 6 rodin, kdy jsme půjčili 5 tabletů a 1 notebook. A vychází nám také vstříc vlastně obec, která nabídla, že rodina, která má problém i s internetovým připojením, tak jim vlastně po dobu té distanční výuky ten internet zdarma přivedou. Jak obecně vnímají tady tuto situaci děti? Já bych řekla, že to je velmi různé. Některé děti samozřejmě se jim stýská se jim po kolektivu, po paní učitelce, hlavně ten první stupeň. Jsme velice rádi, že aspoň ta první a druhá třída může být ve škole. Ale myslím si, že některé děti si už na tuto online výuku velmi zvykly, že v pyžamku si můžou jít do hodiny v podstatě, když to takto úplně přeženu. Takže je to asi hodně různé, ale řekla bych, že z 90% se všichni už do školy těší.
Mezi klady distanční výuky bezesporu patří také fakt, že jak pedagogy, tak děti donutila naučit se zacházet s informační technologií. My vlastně využíváme takový systém EduKit, takže taky děti se s ním naučili pracovat přes něj, úkoly vkládat a podobně. Testy různé učitelé dělají v rámci tady tohoto programu, nebo právě ty online hodiny. Takže myslím si, že hodně nám to dalo to, že jsme se opravdu s těmi technologiemi naučili, nic jiného nám vlastně nezbývalo všem, takže jak děti, tak my, nejenom, že děti se umí na tom hrát hry, že a všechno, ale umí prostě s těmito, prostě umí pracovat na nich, takže toto nám to dalo. Co nám to vzalo, tak nám to vzalo samozřejmě ty vztahy, ono osobní setkání, takže to nám určitě všem schází, že se nemůžeme prostě vidět a nemůžeme si spolu normálně popovídat. A jak pandemie ovlivnila podobu přijímacích zkoušek? Tak přijímací zkoušky, to je věc, která se týká vlastně středních škol. My jenom připravujeme žáky, takže nás ovlivnila už tím, že ta příprava určitě je jiná přes online hodiny než přímo ve škole. A jinak, co jenom vím tady z prohlášení vlastně ministerstva, co vydalo, tak vlastně si to mají střední školy. V podstatě hodili přijímací zkoušky na ředitele středních škol, aby si to v podstatě udělali podle sebe, s tím, že co jsem si tak doslechla, tak většina bude požadovat tady ty celostátní přijímací zkoušky, což bude pro ty deváťáky opravdu náročné. Ovlivní pandemie podobu výuky do budoucna? Myslíte, že třeba budete zvažovat distanční výuku a podobně? Tak to uvidíme i to, co nám ještě vymyslí, samozřejmě i ministerstvo školství. Já osobně si myslím, že asi se k tomu přistupovat nebude. Každopádně ale budeme využívat věci, které jsme se naučili, takže určitě různé třeba domácí úkoly nebo nějaké testy formou tady té online výuky půjdou určitě dělat a spoustu věcí určitě využijeme i do budoucna. Jakým způsobem ovlivnila současná situace hodnocení žáků? U nás na škole není slovní hodnocení a myslím si, že takové slovní hodnocení narychlo není úplně správná volba, tak jsme se dohodli na klasickém známkování. Známkujeme i v době distanční vlastně výuky, takže známky v podstatě máme a necháme na klasické známkování bude u nás. V současné době jsou ve škole prvňáčci a druháčci, jsou s tím spojené nějaké problémy? Problém byl ten, co jsem už tady zmiňovala, právě že v tom lednu nám onemocněla jedna paní učitelka, takže naštěstí jsme to vyřešili tady vlastně tím zástupem s paní důchodkyní, takže to bylo výborné. Jinak žádné problémy nemáme, děti chodí do školy postupně, aby se v šatně nepotkávali, na obědy máme také zajištěné, že chodí postupně, čili ani tam se spolu nepotkají a družiny jsme teda zajistili vlastně tři, takže můžou chodit všichni, jak prvňáci, tak druháci do družiny. A jak děti reagovaly na to, že mohou zpátky do školy? A u těch malých to jde vidět, že opravdu jsou velice rádi. Těšili se moc na paní učitelky, těšili se zpátky do školy a vidím je tady na chodbě, protože ředitelnu mám tady dolů, tak když chodí do jídelny, tak vidím, že jsou opravdu spokojené, myslím si, že se moc těšili do školy. Paní ředitelko, jak řešíte absenci sportu a tělesné výchovy? Tak pan učitel vlastně, co učí tělesnou výchovu, tak provádí s dětmi takové, jakože jim dává prostě takové dobrovolné úkoly, takové výkonnostní testy s nimi dělá a dokonce jich seznámil s takovou aplikací Zdraví, takže někteří si ji nainstalovali a snaží se ten sport aspoň takovýmto způsobem jim přiblížit. Zřizovatelem školy je obec Tvrdonice. Jakým způsobem škole v této situaci pomáhá? S naším zřizovatelem máme velmi dobrou spolupráci. Jak jsem už říkala předem, tak nám vlastně nabídli pomoc, co se týká dětí, které budou mít problémy právě s tou distanční výukou, ať už s připojením k internetu, tak dokonce i s technikou. Ale my teda s technikou jsme vůbec nepotřebovali pomoc, protože škola vlastně má tady k dispozici 24 notebooků pro děti a 40 tabletů, takže kapacitu máme a nevyčerpali jsme ji ani tím půjčením, takže to jsme nemuseli využívat, ale třeba ten internet, jak už jsem řekla, jedna rodina využila, jinak nemáme s nimi prostě problémy. Řekli, že cokoliv budeme potřebovat tady v této těžké době, v době, kdy jsme potřebovali třeba ty dezinfekce, jsme nemohli sehnat, pomohli nám, dali nám vlastně nějaké, takže všechno v pořádku, vycházíme velmi dobře, takže myslím si, že ta spolupráce je na dobré úrovni.